Teď jsme viděli svatého Mikuláše, tady ten, který je vystavěný do té skály, ten maličký kostelík bílý. A vlastně z Amudy se dá proplout mezi tedy pevností svatého Mikuláše, kastely z období benátské nadvlády a dá se vlastně proplout až do těchto míst, kde vidíte zastavené ty malé lodičky, tak potvené. Tak teď už konečně Armeny. No a samozřejmě krásný pohled na Skafa, domky zapuštěné do skály. A opět samozřejmě ten charakter je podobný. V této severní oblasti je nejvíce zastoupený právě ten načervenalý tuf. Dnes už tyto domky neobývají místní obyvatelé, samozřejmě žijí v domech, které jsou postavené na pevném terénu a naopak tyto domky se používají pouze v době letních měsíců, většinou se jedná o hotely, priváty, suity, apartmány, vše tedy pro cestovní ruch. Ono se jim vyplatí postavit si někde na pevném terénu domek a